Oddělení tisková prevence městské policie Hradec Králové natočilo instruktážní video, kde jsou zpracovány základní způsoby útoků a nejčastější způsoby útoků vůči ženám a nějaká adekvátní reakce ze strany žen, tak aby nebylo vlastně poškozeno jejich zdraví nebo život. Co je? Stojte! Situace číslo 1, dochází k nějaké verbální komunikaci mezi případným agresorem a slečnou, dodržuje bezpečný odstup, zvedá ruce, nějaké obranné pozice a stačí pouhý hlas k tomu, aby ten útok fyzicky nenastal a z místa utíká do bezpečí. Čau, máš čas? Co je? Máš čas? Situace číslo 2, zase verbálně nějaká komunikace, slečna používá svoji kabelku k tomu, aby vlastně zamezila nějakému prostému vnímání toho agresora a zase získává čas k útěku do bezpečí. Co chcete? Situace číslo 3, obdobná situace jako číslo 2, s tím ale, že vlastně ten agresor kabelku chytá a nějakým způsobem se jí snaží sebrat, okrást a tak dále. Slečna teda použije kop a zase získává prostor a čas k tomu, aby utekla do bezpečí, byť o tu kabelku přišla, ale to v této situaci není podstatné. Čau, se známe, ne? Co? Co děláte? Situace číslo 4, zase slečna potkala agresora, který napadl verbálně, zároveň uchopil za ruku s nějakým cílem ji otáhnout, sebrat kabelku, fyzicky ublížit. Slečna už tady používá nějaké údery a kopy, které vedou k tomu, že toho agresora pacifikuje a opět získává čas k útěku do bezpečí. Co je? Situace číslo 5. Agresor přichází ze zdu, slečna o něm vlastně neví do poslední chvíle a reaguje na nějaké obejmutí a zase snahu dostat ji někde mimo chodník, někam na jiné místo, kde by došlo pravděpodobně k dalšímu fyzickému útoku. Reaguje zase správným způsobem, údery, kopy, dostat se do bezpečí od toho agresora co nejdál. Pokud jde o obejmutí, tak vlastně slečna reaguje tím způsobem, že provede nějaký úder navolňovací někam do oblasti rozkroku, druhou rukou vlastně toho člověka dostává od sebe tlakem někam do hlavy na krk a následně použije údery a kopy k tomu, aby toho agresora spacifikovala a z té situace se dostala.